Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 12, cvičení 2. Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, budeme počítat tyto tabulky, kde B rovná se 6, čili v příkladu 26 plus B za B dosadím 6. Tak. 26 plus 6 rovná se 32. Já si to tam nemusím přepisovat, můžu si říct 35 minus b, to máme 35 minus 6 a to se rovná 29. A nebo i hned 19 minus b a v hlavě si tam doplním tu šestku, čili 19 minus b rovná se 13. Druhý sloupeček je stejný, ale pozor, ve třetím sloupečku je něco nového. Tady máme x, ale jednou je to 8 a jednou je to 9. Takže když budu doplňovat tento sloupeček, tak za x dosazuji 8, takže to provedu. 29 plus uh, x plus 8 rovná se 37. 32 minus 8 rovná se 24 a ještě 16 plus 8 rovná se taky 24. Tak a teďka druhý sloupeček, tohle vygumuju, místo x dosazují devítku. Tak. Tak. 29 plus 9 rovná se 38. Ano, devítka je o jednu větší, takže i výsledek musí být o jednu větší. 32 minus 9 rovná se 23. Devítka je o jednu větší, takže já musím mít ten uh, příklad na odčítání, ten výsledek o jednu také menší. Dobře, 16 plus 9 rovná se. 25. Takže rychlé řešení. Máme to, máme to dobře. Takže já tady ještě pro pořádek vygumuju tu devítku. No a vy se klidně můžete pustit do čtvrtého sloupečku. Rozumíte tomu?